Ahoj, opět se vám hlásí doktor se s dalším dílem ze hry Stellaris. 36. 7. vlastně už, 37. epizoda, to je teda sakra už dost. Už to hrajeme nějaký ten pátek a chtělo by se to pohnout někam kupředu, takže to asi trošku rozhejbeme. Teď jsem tady tak zkoumal lehce před natáčením místní naší galaktickou politickou situaci. Když si to tak zhrneme, tak my máme Iknurval jako vazaly. My můžeme integrovat do našeho impéria, což úplně nevím přesně teďka, to bych se zase opět musel podívat do nějaký Wikipedie, což teďka během nahrávání moc nejde, a na to vždycky před nahráváním nějak zapomenu. Ale mohl bych je integrovat, což nejspíše z nich z toho udělá vlastně celý jako moje impérium. Ale vytvoří to asi frakce, že jo, podle mě nějaký tam, protože oni jsou neloajální. Tyjo, to by mě teda zajímalo. Každopádně, zde tyhle prťaví, ty Confederated Husko Systems jsou spojený s těmahle, nebo mají defensivní pakt, myslím. Obadínové mají defensivní pakt s Huskoma. Huskové mají defensivní pakt s Kvesiborem. A Kvesibor je ve válce se Šaptakem a Uindarem, se kterými je ve válce i Husko. Tady myslím, že teďka vyhlásili válku. Takže náš plán je tak... Počkej, Raltekoe ještě. Raltekoe do toho budou mít taky co promluvit zřejmě. Ty mají jenom Confederate Husko, takže s tím asi teďka asi nemusíme dělat starosti. I když Raltekoe by možná byli zajímavý cíl z hlediska toho, že oni nemají žádná spojenectví, taky jsou jako my sami v tomto temném, tmavém, studeném vesmíru, nemají žádné kamarády. Ježíš, kde jsou? Tady jsou. Jsou na tom stejně jako my ve všech aspektech impéria, ať už je to síla flotily, ať už je to velikost flotily, ať už je to technologická úroveň. Takže to by byl jako docela zajímavý cíl z tohohle hlediska. Protože bychom se nemuseli o nic starat. A je to poměrně takový... No, teďka jsem si sám sobě překazil plány, protože já jsem chtěl udělat to. Já jsem chtěl zaútočit na Husko Star Combine. Tím bych se dostal do války s Obadínama, což mě vůbec nevadí. Tam bych poslal jednu flotilu a bylo by po nich. Tyhle ty bych taky vyřídil. Kvesibor by se do toho podle mě nějak extrémně nezapojoval, protože má co asi na práci tady se Šaptakem a s Uindar. Oni jsou s Uindar, že jo? Uindar Royal Planets, jasně, ty jsou ještě silnější jak my. Takže bych vlastně získal tohle, nebo nezískal bych celý tohle, ale vyřídil bych Husko Star Combine, vyřídil bych Obadiny. Kvesiboři by se do toho nezapojovali, protože já už bych tady tohle to fakt jako docela rád nějakým způsobem dokončil tuhle kapitolu. Ovšem teďka jsem si nasadil brouka do hlavy ohledně Ralteku, protože by to byla vyrovnaná válka. Ale zase na druhou stranu Raltek je jediný můj takový jakž takž spojenec, který nás zve do válek. Je to jediný náš takový aspoň trochu kamarád, takový spíš známý, jako čau, jdem do války, jasně, tak pojď. A sice si na ně musíme dávat pozor, ale myslím si, že by nebylo zrovna dobrý si je rozkmotřit, protože bychom měli nepřátelé tady, když ty jsou bezvýznamní, a tady. A nechci se dožít dne, kdy tohle se nějakým způsobem zbouří proti nám. No, já bych teďka udělal takový menší test. Já jsem říkal, že s tím pohnu, co? Save game. Let's play. Jasně. Ono to je v podstatě asi úplně na stejný úrovni. Uložený, jsem nic nedělal. Víceméně. A my uděláme test. Jak nejlépe si osvědčit, co se stane, než samotným testem. Integrovat subjekt. Tak. Bude to stát 650 influence, což... Wow.
Ale po 5 influence za měsíc. No, my máme 2 influence, takže bychom byli 3 influence v mínusu. Takže bychom, ty bláho, to ne. To by stálo. Teď si představte, kdybychom potřebovali admirála, generála koupit, to by nešlo. Já potřebuji zvednout influence. My nemáme influence, takže to on to padá tím pádem. A tím pádem se tedy dostáváme do naší fáze plánování války, protože teďka se nám zabírá Brakma Prime, kde postavíme naši robotickou kolonii. Brakma Prime. robotická kolonie zde bude. Zde jsem teda na tom Sol Bhoru chtěl taky vyhladit původní populaci, chtěl jsem tady nahradit robotama, ovšem zdá se, že jakmile se to dostalo do sektoru, tak jejich happiness stouplo nějakým záhadným způsobem. Nevím teda, jak je to možné, sektor asi ví, jak se to hraje. A tohle bych docela rád, jako aby se to zvedlo. Tady, aby se, počkej, můžu. Já, je to v tom sektoru, já s tím nemůžu hýbat. Bylo by to bylo asi jedno, že jo? Tady jsou buď to plány, buď to je vyhladit, nebo je nechat bejt a ať si s tím poradí sektor. Necháme to bejt, ať si s tím poradí sektor. My teďka musíme trošku podpořit náš energetický systém. Na všech planetách musíme podpořit stavbu elektráren. Tak. Na našim je nic není, na našim jsou rádi, že se rozvíjí 6 jídla, to máte dost? Se rozvíjíte v pohodě, pánové. Pánové, hele, tady tohle z toho odblokujeme třeba, proč ne? Tak, protože budeme stavět hodně velkou flotilu. Budeme stavět sakra velkou flotilu. Sice máme teďka 2500, 1700 a 830, ale potřebujeme to zvednout. A to znamená, vzhledem k tomu, že jsme už připraveni na tohle tu eventualitu a vylepšovali jsme v průběhu minulých desítek let naše spaceporty, naše loděnice, tak, aby byly schopny produkovat nejmodernější třídu křižníků Battlestar. Mimochodem zatím stále jste nepřišli s nějakým hezčím jménem pro tady ty dva křižníky. Temný rytíř, to je takový zvlášť. Terminátor, to ne. Musí být něco hvězdního, něco buď to lodního, nebo hvězdního, nebo jo? Enterprise, Battlestar. Ne, Terminátor. Terminátor je Arnold Schwarzenegger. I když kdybychom měli Arnolda Schwarzeneggera, tak jsme vyhráli už před 10 epizodama. A začneme stavět pořádně. Máme 10 000 minerálů. Kolik je maximum? 14 000 můžu mít. Nebo 11 000 skoro mám. 11 000. Takže budeme budovat. Hezké sousloví. Budeme budovat. A oni stojí skoro 1000, no, takže to za chvilku o to rychle přijdeme. O ten... Nemůžeme postavit pak Destroyer Assembly. Jo, ještě bych se chtěl vůbec podívat. No, já stejně budu stavit ty další třídy, ale ta třída Battlestar, co je to zač? Nejnovější railguny, torpéda, medium krystal, plátování, štíty. Dobře. Máme něco modernějšího už. Ne, trojitý štíty, nebo štíty třetí třídy. Torpéda druhý třídy, railgun je pokročilý. Máme nejmodernější výzbroj aktuálně. Aktuálně máme nejmodernější výzbroj, co se zkoumá. Zkoumá se kolonizace tropických světů. Průzkum rychlosti, to je taky naprd tohle, to jsem neměl zkoumat. Možná, co tady je jinýho. Hele, energy credits plus 5%, to je super. To se bude hodit teďka. Chance to hit, no, stejně to nemám kam dát. Tam si to bude muset něco, a to bude trvat strašně. Dáme plus 5 tohle z toho. A
Tady zkoumáme Battleship, bitevní lodě, což bude teda to možná Aksemekat zemře dřív, 73 let. To dřív zemře, než to vyzkoumá chudák. Na naší domovské planetě stavím už něco. Cruiser, jasně. Takže druhá. Na Romziru taky postavíme. Počkej, já nemám upgradenutej port na Romziru. Šajt. No, vem, tak postavíme destroyery, ne? Tak tady postavíme destroyer assembly plant. Tady se budou stavět destroyery. Což přidá rychlost a sníží cenu. Výborně, tak. Jsme rozhodli. Na Omikronu taky nemáme nic, to je hrozný. Tady musíme upgradeovat teda spaceport. Tady nemůžeme stavit snad vůbec nic. Katastrofální situace. Na zovodu tady máme, tady upgradeujeme, tady taky upgradeujeme spaceport. Dobře, to jsou snad všechny planety, ještě tady na Gáje. Tady budeme muset taky upgradeovat spaceport. Hlavně, aby se, víte co, ubránil a tohle. Tady bychom možná mohli postavit Battle Station, protože tady je to nebezpečný. Jedno impérium, druhý impérium, třetí impérium. A navíc je to planeta docela... To není ona. Počkej. To je vlastně nová planeta. What the fuck? Počkej, což je? No tady je Gekoler. No jasně, no to je ta Gaia, ale tady je ta. Tady je tahle planeta, tu můžeme taky kolonizovat. Haha. Kiliani, to je systém, který musíme ubránit, tam musíme postavit Battle Station. Jak to, že jsem to minul? Možná jsem to neminul, možná jsem na to jenom zapomněl. Dobře, pustíme to, zrychlíme to. Co se to děje, pro boha? Ježišmarja. Diplomatická... Sirgok, Combined Quefos, Shaptak. Combined Quefos. Kde jsou Combined Quefos? Tady? Počkej, to jako uzavřeli se mnou? We have allowed you to move about really not far too long. Today we draw the line. Takže oni s náma uzavírají hranice. Sirgok. Jsou někde tady, že jo? To mě vůbec netrápí. Combined Quefos, to je mi taky upřímně jedno. A Sovereign Shaptak. Ty jsou tady, hele, hoši, my z nás budou ale spojenci brzo, protože máme stejného nepřítele, takže se nebojte. Tak. Musíme počkat, až se všechno dostaví. Hele, tady můžeme postavit ty, kde je construction ship? Aha, ona tam jde, už to tam stavím. Ale tady brzo bude moc, protože se to hezky se to rozšiřuje. Jo, celá hranice se rozšiřuje, paráda, tady můžeme postavit sosa a tady můžeme postavit tohle. Kde máme tady nějakou construction chip? Proč tady nemáme? Tady máme construction chip. Postav to tady, kámo, research station. Colony established. Výborně, Brakma Prime, což znamená, že tam postavíme roboty. Nepotřebují nějakou údržbu? To je zvláštní, že oni nepotřebujou, bych řekl, že místo jídla, že by potřebovali, že jo, protože lidi vám spotřebujou tady jídlo v tomhle přehledu. Ale právě roboti by měli spotřebovat spíš energy kredity, ne? Asi. Jak je to tady? 55%. Tam nebudou moc lidi šťastní, ale mě tady toho jako moc není. Takže Brakma Prime bude naše testovací planeta. Pak zkusím ještě přesunout ty obyvatele na jinou planetu. Škoda, že nejde. Ty bláho, to je škoda. Nebo pokud to jde, tak mi to řekněte.
pokud to jde, tak to netajte. Tyhle z ty joudy přestěhovat, resettl. No, ale jenže já můžu jenom do svých planet. Já tyhle nechci. Vemte si je. Hele, já bych je normálně tady, já bych jim koupil loď, postavil bych jim hezkou loď, první třídou bych je poslal tady do, třeba do Zoldioru, nebo kam by chtěli, do celého tohle impéria, ať si táhnou, já je nechci, já tam chci mít svoje roboty. To ale nejde, což mě trošku mrzí. To je škoda. Brakman je teda do toho dostavěná, nebo kolonizovaná teda tady, výborně. Oh, co se děje? Powerful, oh, shit. To je tohle? Obadine Homelanders. To jsou tihle, 30%, tyhle mají přitom víc populace. Return on planets with pops belong to this faction. Jo, ale já si tu planetu chci nechat. Podstěhujte se. Táhněte. Ale já si chci nechat svoji planetu. No, vrátí planetu. Ty bláho. OK. Když chcete takhle. Evidentně to v sektoru jaksi není zrovna ta správná péče o obadinskou populaci. Myslím si, že budeme muset zasáhnout vrchní velení kyrdianské domíny a se nenechá vydírat nějakými teroristy. Tak. Vyhladíme. Co je tady? Tam je jeden z těch projektů. Počkej, máme toho vědce nějakýho? Máme tady vědce, že jo? Co ty děláš? Kde seš? Ty tady zkoumáš. Kde zkoumáš? Co děláš tamhle? Jo, ty tam zkoumáš ty? Aha, jasně. Dobře, nejsou objevený ty planety. Jsme to dobili, ale neobjevili. Tak, dobře. Našima Prime. Jak to, že na Našima se nic nestaví? Postav tam Spaceport. Kde je Našima Prime? Tamhle, na Shira, ne na Shira. Cože? Všechno se postavilo. Tady fakt mě štve a furt to neudělali, že se tam nepíše, co se postavilo, jo? Řekněme, že já bych stavil milion věcí různých druhů. Budovy různý, lodě různý, všechno možný různý. A tady tahle ta hláška vám napíše jenom, že stavba byla dokončena. Nebo konstrukce, ještě takové jako obecně, aby vám to neřeklo, jestli to byla loď nebo stavba. Ale už vám neřekne jako co. To mě jako trošku vadí. To je škoda. To je... Tak. Jestli to furt staví. Jestli se nic nedokončilo. Jestli se dokončilo. Tak, co postavíme? Počkej. Jaký máme další cruiser? Takže Battlestar má 33,3. 1800 hull pointů. 300 štítů ovšem jenom. Já stále nevím, co mají huskové za zbraně. Oni mají rakety, že jo? Měli huskové rakety náhodou? Počkej, proč tohle co není upgradenutý? Budu muset obětovat 42, to dělají ty améby, no. Budu muset obětovat nějaké štíty, což je nemilé. Fúzní bude stačit tenhle obyčejnej. Teda nebude, protože budu muset ještě upgradenout tyhle věci. Ty jsou upgradenutý, to je upgradenutý. Dobře. Jasně, takže stavíme Lorot Falcon stavíme jako druhou várku. Ale 07. Jo, vlastně my jsme přišli o tu loď kolonistů, takže se nám zvedly energy kredity, tak to je super. Jak to, že to stojí 738?
když to bylo za 820. Já tady mám... Já tady nemám des... Protože to takhle... 800... Možná nějaký z našich vůdců má... Jasně, možná má někdo nějaký bonus. Dobře. Tady to taky není na Omikronu. Omikrone, co mi to děláš? Musíme to vylepšit. Tak to jsme zas tak tolik toho jako nevylepšili, teda bych... Všude musíme vylepšit ty spaceporty. To je hrozný. Na brak mě teda bude muset taky postavit spaceport. Tak. Tak a už jsme zase téměř na mizině. Jak se to tady staví? Tady se to všechno staví teprve, tak dobrý, jak to necháme bejt. No, tak my rozdělíme naši flotilu na... Nebo my vytvoříme dvě flotily. Flotila číslo jedna, podstatně silnější flotila. Možná by to bylo rozdělené 2:1, 3:1 možná. 3:1 bude stačit. Bude... Aha, ne, tak tohle je Fleet Order Finish. Tak já jsem něco stavil na těch... Tak já jsem stavil něco. Ježíši Maria. Obadin Homelanders zničili budovu na Solborhu. Ta planeta mi byla čert dlužná. Já potřebuju... Jak já vychyt... Aha. Počkej, cože? System not connected to sector. There are systems that are not connected. What the fuck are you talking about? Co to? Oni mi to... Oni mi to normálně usekli. Tady. Tak tohle si zaslouží opravdu válku. Tohle si tedy opravdu zaslouží válku. Já teď přemýšlím, jestli tedy... Jak to, že tady to... Já jsem to asi usekl. Zajímavé. Teďka přemýšlím, jaký a jestli nějaký systémy zapojíme do našeho sektoru, když už jsem v tom. Ne, asi ne. Dobře. Necháme to takhle. A s váma. Uděláme krátký proces. Počkej, ale neuděláme krátký proces, protože oni jsou tam hlavně vědátoři. Takže takhle. A já jsem je všechny vyhladil. Oni jsou fakt všichni mrtví. To je masakr. Problém ovšem je, že teďka jsme v prčicích s energy kreditama. Takže tak. Tyhle ty budovy, maintenance, no, jasně. Počkej, ještě musíme prvě vyzjistit, jestli oni jsou schopní pracovat s těma energy kreditama, protože si úplně nejsem jistý, jestli jsou. Jak to, že tyhle ještě nejsou mrtví? Se tam zase nerozšířej. No, dobře, tohle jsme, jasně, kolonizování tropického světu, to je bomba. Ministerstvo benevolence. Maintenance 7. Wow. Ethics divergence, minus 15. Resettlement cost, shared burden. Slave mineral output, robots resource output plus 20%. Oh,
To je edikt. A to stojí 1,7 influence. My influence fakt jako ne. Takže tohle. My máme influence fakt jako špatný. To jako nevím, co s tím budeme dělat. S tím influence. Dobře. Armády se nám staví, předpokládám. Tak, construction complete, výborně, inaktivní budovy jsou tady, tady se nám tedy staví naše to, ještě jsem se chtěl kouknout, tak to vypadá s frakcema, ježišmarja, co se vám stalo, frakce, kde jste? Zastavit všechny čistky, drone effect to vede, antičistková frakce. Ty jsou absolutně, ten je sám v tom, ten založil klub někde, nikdo tam nechodí, protože všichni hlasují pro čistky. A je. Autonomisti, oni chtějí autonomii z engineova sektoru. Nezávislý z engineův sektor. Tohle je hodně blbý. By bylo zajímavý, kdyby tam bylo napsáno, na jakých planetách se tyhle frakce nacházejí. Jo. Kde mám ty konstrukční lodě? Jedna je tady, druhá je tady, třetí je tady. A to tam necháme asi. Tuhle tu přesuneme semhle, protože potřebujeme postavit rozhodně tohle. Tak, a pak potřebujeme postavit. Kde to bylo? Kde jsem to usekl? Někde jsem něco usekl. A to bylo tohle asi. Hele, tady se nám, to je arktický svět, jasně. Dobře, nic, tady tohle to možná se zabere, těžko říct. Tohle se zabralo, to je bomba, jo, to se mi líbí, 3 energy kredity. Naše flotila se zvětšuje, výborně. Potřebujeme ovšem stavět další elektrárny, abychom mohli trošku kompenzovat ty ztráty, které teďka máme. Aktuálně tohle musíme odblokovat. Zacházíme těžce do mínusu teďka poslední době, což je nemilé. Ty se přesuneš sem, panečku, a tebe upgradeujeme. Tak. Výborně, na Solbohoru. Tam je to paráda. Tam je to hezky krásně pustý, prázdný. Tam se mi to líbí. Výborně. Přišli jsme teda o ty suroviny. Kolik tady máte jídla? 6 jídla. To je dost jídla, hele. To je dost jídla. Co kdybys ty šel sem a postavili bychom tady elektrárnu? Co ty na to? Jasně. Tak. Na brakně vznikají roboti. Roboty teďka nemůžeme si dovolit, protože nemáme energy kredity. My nemáme energy kredity. Tak, dobře. Tady se nachází teda jedna z našich flotil. Já mám pocit, že tuhle tu flotilu právě použijeme. Doplníme ji nějaký stavy. Pomaličku asi, možná tady o tu severní flotilu, kterou budujeme, tak je doplníme, kolik máme tady lodí. Ježí, kde je ta planeta? Tady je ta planeta. To je ona? No to je jiná planeta. Na faktu se nám staví lodě. Jo, jeden ten Battlestar, Battlestar má 480 military power, což je luxusní teda. Dobře, takže až se nám tam postaví všechny, což bude teda za 10 sekund, výborně, tak je pošleme asi minus 17, ty kráso, to není dobrý, ani dobrý. Minus 20, to je blbý. To začíná být blbý, panečku. Počkej, já tam nemůžu poslat? Shit! No to nevadí. Ale na Zarymu vytvoříme flotilu druhou, která se spojí s touhle flotilou a dobudou tady obadiny. Dobře, tak. Minus 24! Do prkýka!
Já vím, že jsou tady neaktivní budovy. Vlastní populaci tam nemůžu poslat, to je špatný. To je špatný. Omikrone, můžeš ještě něco vylepšit, nějaký powerplanty? Už tady nevzniká žádná populace nová. Ha? Už tady vzniká populace, no to je brzo. Gekoler, tady vzniká populace, super. A tam můžu postavit Betarian. Že jo, mám jednu ze tří, volnej. Prásko. Tak. Dobře, nemám populaci tady, že jo, tak to nevyužívám. Kde je ta konstrukční loď? Nevím. My, tady se přesouvá jedna flotila. Tady. Wow, to je, začíná být nějaká mega flotila už tohle. 3200. Tady jsou hlavně destroyery. Počkej se dole. Jo, to je platforma, jasně. No tak vytvoříme tuhle z tu mega flotilu, ne? 5600. Mega flotila. Výborně, mega flotila se přesune. Kam přesuneme mega flotilu? A asi sem na Ascelu. Z Ascely pak budeme dobývat zřejmě tady. Nebo že bychom udeřili spíš tady na jihu. No, uvidíme. Uvidíme až v příštích epizodách, protože teďka už se to sem nevleze. Tady tohle to pošleme sem, to se spojí, to zautočí na Obadiny, to je výborný. A to je asi všechno, že? Ještě mám někde nějaký flotily. Tady mám jednu flotilu, ta míří tam. To se spojí. A tady mám další flotilu. Uhuhu. Tady mám další flotilu. Tak to necháme tady. Ty budou tady jako, řekněme, záloha. Tak. Budeme posílat všechno úplně. Jo, dobrý. Tak zajímavý vývoj událostí, jako vždy. Jako vždy zajímavý vývoj událostí. Uvidíme, ale ne. Uvidíme, co se bude dít dál. Tyhle s tím je docela trápěj. Ale docela hodně. Nevím, co s nima. Tohle jim rozhodně dávat nebudu a na tohle nemám. Takže jo. Jo. Možná rozpustíme se engineu sektor a vytvoříme nový sektor. To by možná fungovalo. Ale nějakým záhadným, úplně brutálním způsobem přicházím o tohle najednou a tohle. Ale to bude asi ta flotila. To bude asi ta flotila určitě. Takže to bude. To připíšu tomu. Dobrý. Tak já vám ještě jednou moc děkuju. Díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.